Strategicky plánovat s Honzou Kostečkou je radost. Ve Zlínské naději jsme první strategické plánování dělali v roce 2010 a už tenkrát to bylo s Honzou Kostečkou. Pro mě jako čerstvou ředitelku poměrně velké pobočky naděje to byla zásadní manažerská zkušenost. Dneska už za sebou máme třetí strategické plánování a náš nový strategický plán je přiměřeně ambiciózní a jeho vize nás vede dál. Když dlouhodobě vedete složité sociální služby, máte někdy pocit, že plavete pod hlubokou vodou a cítíte se zahlušení a unášení spodními proudy administrativy, byrokracie a provozních problémů. A když začnete plánovat s Honzou Kostečkou, je to jako když vynoříte hlavu a najednou vidíte docela blízký a lákavý obzor, lodičku s lidmi, ke kterým můžete přistoupit, anebo ostrovy nové inspirace. Takže se prostě vynoříte, nadechnete, plavete dál a hlavně